ve jménu Otce i Syna i Ducha Svatého. Amen. Milostného Pána Ježíše Krista i láska Otcova i společenství Svatého Ducha je s vámi, se všemi. I s tebou. Neděle Božího milosrdenství, neděle, kdy také církev se raduje v Římě, se připravuje kanonizace dvou papežů, které většina z nás pamatuje, o to víc je to pro nás povzbuzující, že povolání ke svatosti není pro nějaké mimozemšťany, kteří žili jakoby mimo tuto zemi, jako by neměli tělo, že? Ale pro ty, kteří byli povoláni ke svatosti v tomto čase. A my se ně patříme i my. A tak volej bez lítosti, smiluj se nad námi, Pane. Věřili jsme proti tobě. Ukaž nám, Pane, své milosrdenství. A dej nám svou spásu. Smiluj se nad námi, všemohoucí Bože, odpusť nám naše hříchy a přiveď nás do života věčného. Amen.
apoštolském učení, bratrském společenství, plámání chleba a modlitbě. Všechny naplňovala bázeň, poněvadž se prostřednictvím apoštolů dělo mnoho divů a znamení. Všichni, kteří přijali víru, drželi pevně pohromadě a měli všechno společné. Prodávali všechny svůj majetek a dělili ho mezi všechny, jak kdo potřeboval. Každý den zůstávali svorně v chrámu, po domech lámali chléb a jedli pokrm v radosti a s upřímností srdce chválili Boha a těšili se všeobecné oblibě. A Pán rozmnožoval den co den počet povolaných ke spáse a církvi. Slyšeli jsme slovo Boží. Bohu díky. Protože je tak nesmírně milosrdný,
znovu nás zrodil. Takže zmrtvý stáním Ježíše Krista máme život naději na dědictví, které nepomine, na dědictví skvělé a trvalé. Je pro nás připraveno v nebi, protože totiž máte víru, chrání vás Boží moc a vede ke spáse, která se má ukázat nyní v poslední době. A proto budete potom jásat, i když vás musí trápit teď ještě na krátký čas všelijaké zkoušky, aby se vyzkoušela vaše víra, vzácnější než pomíjející zlato, které přece bývá čištěno v ohni. Až se pak zjeví Ježíš Kristus, bude vám to ke chvále, slávě a cti. Toho milujete, ačkoliv jste ho neviděli. V něho věříte, třeba že ho ještě nevidíte. Za to budete jásat nevýslovné a zářivé radosti, až dosáhnete cíle své víry, totiž spásy duše. Slyšeli jsme slovo Boží. Zachraňoval skrze archu
ty, kteří přijali pozvání, aby se skryli do jeho ochrany. Po 40 dnech se ten čas naplnil, znovu se vrátil život na zemi. A také 40 dnů se již postil, 40 dnů se také zjevoval po svém smrtvém stání. Číslo 40, biblické číslo, je důležité, protože znamená plnost. Čas se naplnil pro obrácení, čas se naplnil pro pokání, čas se naplnil proto, aby se lidstvo mohlo setkávat se vzkříšeným Kristem. Aby se mohlo dotknout jeho oslavených rán. Aby bylo vidět, že tento syn člověka je syn Boží. Těch 40 let, bratři a sestry, trvá. Trvá pro každého z nás. A dokud se bude světem, dokud církev bude církví, či dokud Kristus bude tady dávat dispozici milosrdenství Boží, tak je ten čas našeho života, čas zjevení Páně. Taková nová epifanie, kdy se Ježíš zjevuje a ukazuje, že smrtelné rány ho nezaměly navždy. A to je poselství, že my máme v tomto čase převzít toto jeho poslání, že církev má dnes těch 40 dnů, 40 let, nebo tuto 40 jako poselství pro tento svět, že Boží milosrdenství trvá. No a darem toho je odpuštění hříchů. Ježíš říká, přijměte Ducha Svatého, komu hříchy odpustit, jsou odpuštěné. Víte, že jedna věc je bolest těla, druhá věc je bolest duše. A říkal jsem právě v náboženství dětem, že bolest těla se léčí léky, utrpení, bolest duše, Boží milosrdenství. A tak nyní mohou přijmout tuto posilu ti, kteří tak trošku zestáli a cítí se nějakým způsobem ohrožení a také takové možná i reptání, jak to, že zrovna já, Pane, jsem nemocen, jak to, že já jsem na rozdíl od jiných nucen se omezit ve svých jako plánech, ve svých představách, jak jsem si přizvážil. Takže povstaneme od lidí. Pane Ježíši Kriste, náš vykupiteli, ty jsi uzdravil nemocné. Pohlédni na své služebníky a služebnice, kteří od tebe s důvěrou očekávají uzdravení duše a těla. Ve tvém jménu je budou mazáni svatým olejem. Obnoví svěžest a sílu, aby překonali nemoci a s tvou pomocí nabyli dobré mysli. A jestliže jsi je povolal k účasti na svém utrpení, posilni je v naději, že jejich bolest bude k prospěchu jejich i druhých, jenž již a králuješ na věky věků. Amen. Přichází tebe dvojící.
Thank you.
nepřijal, byť své církve. Klademe Bože na oltář tvoje Pavlína a prosíme tě za všechny, kdo vyznali tvoje jméno a byli obnoveni křtem, ať dojdou do tvého věčného království skrze Krista našeho Pána. Amen. Pán s vámi, zvuku se noce, máme je u Pána. Zdávejme díky Bohu našemu Otci. Je to důstojné a spravedlivé. Pravdě důstojné a spravedlivé, dobré a spasitelné, abychom ti Bože vždycky a všude vzdávali díky. Abychom tě chválili a oslavovali, zvláště nyní o Velikonocí. Vždyť naše velikonoční oběť je tvůj Kristus, on je ten beránek, který byl zabit za hříchy světa. Svou smrtí naši jsme přemohl a s tím zkříšením obnovil život. Skrze něho vstoupila do světa tvá radost, a celý vesmír a mocné zástupy raděm zpívají písně o tvé slávě a bez ustání volají. Toto je smlouva nová a věčná. To konejte na mou památku. Tajemství víry. Jednotě s naším papežem Františkem, naším biskupem Vojtěchem a se všemi, kdo jsou pověřeni, aby ve tvé církvi konali službu. Pamatuj také na naše bratry a sestry zesnulé v naději ve vzkříšení a na všechny, kdo zemřeli v tvém slitování. Přijmi je do svého světla a vidí tvou tvář. Smiluj se nad námi nade všemi. Dej nám věčný život ve společenství se svatou Panou a Bohorodičkou Marií, svými apoštoly a se všemi spravedlivými od počátku světa. Ať tě s nimi chválíme a oslavujeme skrze tvého Syna Ježíše Krista.
skrze něho a s ním a v něm je tvoje všechna čest a sláva, Bože Otče všemohoucí, v jednotě Ducha Svatého, po všechny věky věků. Amen. Pomodleme se, jak nás naučil náš Pán Ježíš Kristus. Otče náš, jen si na nebesí, osvěcej jméno Tvé, přijď království Tvé, buď vůle Tvá, jako v nebi, tak i na zemi, hled náš bezdejší dej nám dnes, a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A s nadějí očekáváme požehnaný příchod našeho Spasitele Ježíše Krista. Nebe hodnej království, i moci sláva na věky. Pane Ježíši Kriste, teď řekl svým apoštolům, odkazuj vám pokoj, svůj pokoj vám dává. Nehleď tedy na naše hříchy, ale na víru své církve, a podle své vůli naplňuj pokojem a veď k jednotě, neboť ty žiješ a kravuješ na věky věku. Amen. Pokoj Páně, ať zůstává vždycky s vámi. Pozdravte se navzájem, pozdravení pokoje. Pokoj vám. Pohled na té výzvy a dotkni se jí, nepochybuj a věř, ale ne. Thank you.
Modleme se. Dokonej v nás, Bože, velikonoční dílo vykoupení. Dej, ať plně žijeme z toho, co jsme od tebe přijali, skrze Krista našeho Pána. Dvou papežů přímě, takže už přijete domů, tak stihnete ještě určitě značnou část tohoto programu. V pondělí je svatého Petra Chrna kněze a učedníka svatého Ludvíka z Montfortu. Přesvatá je v Louce 18 hodin. Úterý svaté Kateřiny, patronky a učitelky církve, patronky Evropy. Ve středu svatého Zikmunda, učedníka svatého Pia V. papeže. Ve čtvrtek, to je 1. květen, svatého Josefa Dělníka. 1. májová začíná v Rancířově v kostele na 90. Panny Marie ve 14.30. Zapojte do této májové také děti básněmi Panny Marie. Následuje mše svatá a obvyklý program pro rodiče a děti na farní zahradě. Pátek je první v měsíci svatého Atanáše biskupa Všeho církve. 17.30 bude májová s dětmi, 18.00 večerní mši svaté jako obvykle. V sobotu svátek svatého Filipa Jakuba apoštolu, 11 hodin jsou křtiny. Příští neděle, třetí velikonoční. Navíc je mše svatá v postoji, kdy si jde pouť. Chtěl bych poděkovat také těm, kteří připravili to velkonoční plesání v kulturním domě. Bylo tam víc málo dětí než těch dospělých, takže to bylo z vesela. Také chtěl poděkovat těm, kteří tam roznášeli všechny občerstvací nápoje, zapojil se do programu, že naše mládež tam také náležitě zviditelnila a naposled ještě také poděkování za ten úklid, protože i to patřilo do té naší oslavy a věci se do pořádku. Takže patroci svatého Stanislava a velikonoční plesání v oktávě velikonoční, to všechno jsme slavili také jako agape, jako občerstvení pro tělo a potěšení pro duši. Nezapomeňte také na to 1. května, kdy tradičně začínáme měsíc královny máje Panny Marie v tom nádherném rokokovém kosteličku v pohraničí. Pán s vámi. Požehnej vás všemohoucí Bůh, Otec i Syn i Duch Svatý. Amen. Jděte ve jménu Páně, aleluja, aleluja.
Thank you.